Naše himalajská benefiční výzva je u konce. Na závěr jsme navštívili školu ve vesnici Mulbek, kterou neziskovka Himalajský patron podporuje posledních 18 let. Počet dětí v této škole se zvýšil z 80 na 250. Studenti této školy mají nejlepší studijní výsledky z celého státu a rodiče nemusí posílat děti na studium do vzdálených měst. Himalajský patron začíná podporovat 2 nové školy a tahle škola slouží jako inspirace a vzor pro ně. Jedna škola se nachází ve Spiti a druhá v Nepálu v Gami. Z himalajské výzvy jsme díky vám získali ten dar, který bude použitý na podporu a rozjetí spolupráce právě s těmahle novýma projektama Pohoří Himalaj. Díky, že podporujete vzdělávání s námi.